Zdravím všechny Minecraftáky a Minecraftačky u dalšího dílu ze hry Minecraft Pocket Edition. A jdeme na to. Při tomhle videu vám upozorním, že už to nebude Fimotelka server na Minecraft, ale Pšingerka. Jako Pšingerka. Takže tohle video můžete vlastně změnit. A teď vám ukážu, co jsem vlastně v té věži ještě dodělala. Sakra. Jo, dobrý. Jeden. Takže tak. Teď to hodně bude něco těžšího. Sakra. Takže takhle. Takže obtížnost nechá, pro mě těžká. To už myslím, že jste viděli, ale nejsem si jistá. To skočím. Yes. Teď? Teda, pardon, to jsem nechtěla říct. Takže, tak. Omlouvám se, že jsem nedělala další videa z tohohle. Zrovna neměla čas, hodně jsem poslýchala a takový. Učila jsem se dobře, teda jako dobře asi ne, to je u mě obvyklý, ale hop. No, takže na tohle už nemívám nervy, takže za chvíli, protože už fakt nemůžu. A něco ukážu. Vlastně stála jsem si mapy a vlastně můžete psát do komentu, co byste chtěli. Vlastně koukat, jaký mapy. Tak vám ukážu jenom. To je dropper, jsem vám říkala, ale to už fakt nemám na to čas. Figuriny jenom tak. Lol. Čekej. Jsem kouknu, co to je. Kde to jsem? Sakra. Nějak uvízla. Se bojím. Takže tohle asi nebude teď. Takže 5 a co to je? Ty vado, co to je? Se toho bojím. Ty vado, tak to je slušný. Parkour. No, tak to sjedem, ne? Rovnou. Omlouvám se, že to je tak. Asi jasně. Já to myslím na tabletu, nebo no to nejde. A co to je? Víš, co to je ta chlápka? Aha, tady se vlastně neprodává. Omlouvám se, to nemůžu. Hele, někdo zabil toho chlápka. A já jsem to nebyla. To byl určitě... Sakra, kdo tady byl? Čekej, co tady píšou? Smith Workshop. Dobře. Jo, chápu. Počkat, kde je ten musím jít tam někde, ne? Nebo ne? Sakryš. Jo, počkat. Někde. Sakra. Co to bylo? Kde je ten? Haha. Co je? Proč to nejde otevřít? Joha, ono to je takhle. Jo, tamhle ty náš malý. Už tě nechci zabíjet. Počkej, co to je? Aha. Takže na tebe můžu pampat.
nezajímalo, proč to jako není survival. Nevím, proč to není survival. Bylo lepší. Ale pro mě ne, jo, protože ono, to bych se nikam nedostala. Sakra. Takže si vylezu sem. Něco hoří, takže se na to... Ty vole. Jo, pardon. To vypadá slušně. Ježiši, co jsem to udělala, omlouvám se. No tak teď se hodně jau dělá survival. Takže už to chápu, proč to je jedno, to necháme vodou. Takže plácnu. Ne, neplácám mě zase, jo, abych uklidnil se, prosím. Jo. Docela teplo. Slyšíte? Hop, slyšíte? Yes. Sakra. No. Jsem zase spadla. Ještě tomu masáži, nebo tam musím mít zase. Po druhý už tam už nebudu lézt. Ale já jsem dobrá, já jsem rychlá. Sakra. Dělej. Úplně super. Jestli byste fakt chtěli, abych natáčela mapy a různý... Co tam nejde? Jo, už jsem tam. Různý videa a tak. To je fakt magicky. Když se dokončučnou tamhle. Počkej, schválně. To vypadá z dálky. Ty vodo, to je mega hustý. Hej, schválně si tam spadnu do té... Sakra. O, kouzínek! Ježiš, ty s tím, aha. Sakra. Dáme. To zase nezapálil jak dement. Takže dolů, nahoru. Dolů, nahoru. Nahoru, dolů. Omlouvám se. Aj. A zjistím teď, že tam nic není, že jo? Moje oblíklý. No a teď se nedostanu ven. Jo. Konečně jsem udělala něco. Ty vodu. To je krutý. To je hustý. To je no a jsme. Tady jsme. Sakra. Já ani tady nevidím. Jo, už tak. Takže to tady vypadá divně. Sakra. Vidím do kulička. Už jsem tu viděl. A proč jít nikam neběžím do kulička? Sakra. Ty mi počkej, já se... Kde jsem? Když si dáme vodu? Kde jsem já? Aha. Čekaj, tam jedu. To je smyseč. Jak syčivý. Čekaj. Cože?
to dobrý, že to je jako vyzvání. Tak už to ťapnu. Takže čau, čau. Sakra. Čau, čau.